Jaká šampionka. Nepamatuješ si to? A už tady byla na pódiu, nebo bude tam? Já moc děkuju všem, co jste přišli, vystavovatelům, partnerům, prodejcům. Užívejte, za chvíli zahájíme udělání Tomá. Samozřejmě soutěž kulturové jsme. Užijeme si dnešního dne a těšíme se, že tady s námi zůstanete do posledních chvil našeho super nedělního dne. Dobrý. Že ty podklad měl být, říká se tomu šedový a Uvidíte se. Je to kocour a uvidíte těmno. Uvidíte takhle typická malá dali pryč květináč vysvětlovat. A šli tam. A teď vypadá to budete opět být hlasovat, takže připravte se na to. Teď se řekneme čísilka, koukejte na to, výborný 177, 160, 160, využijeme hlasovat, teď hlasujte, než vám to sebereme a budeme počítat. Tak paní Spičko, vám děkuji, že jste přišli, vás strašně moc, tak děkuji. A takhle ten člověk si tu kočku naučí. Tak ona je učí lovit vlastně a něco tam šplíchne prostě. A podle instrukcí výrobce, což je předběžný návod. Nemusí to být 100% vhodný pro všechny kočky. Se tady znovu sejdeme za aplikace, že se hodně lidí na výrobci. Jsem za náma. No jasně. Tak. Tak. 16 a 118. Plemeno Ragdoll. Tady úplně vzadu máme výborně, vidíme kočku číslo 114. A se to těšíme, ale víte, to tedy tady Ty jsi šrobané. ano, tady počítač číslo 170, protože jsem číslo 166, takové
ten den, tak samozřejmě budou stát nějakou putovní pohár, ale to prostě tady Samozřejmě ani putovní pohár, který celý rok bude a budeme se těšit, že šampioni dorazí. Samozřejmě doufáme, že příští rok dorazí všichni naši skvělí kolegové, všichni Každou předsedák, myslím, že dnešní neděle byla opravdu divoká. Včera jsme si trošku říkali, že to bylo nějaké povinné, protože byla sobota a teď se nám to vrátilo. Takže děkuji vám všem, že jste tady s námi vydrželi, že jste si to užili tak jako my.